Chtěl bych s tebou sdílet své svědectví o tom, jak Bůh jednal v mém životě. Z osobních důvodů teď nechci jít na kameru, tak své svědectví namluvím. Jako malý jsem byl v dětském domově už od svých 3 let. A když mi bylo 6, tak jsem poprvé byl u své mámy. Máma bydlela v jednom malém městečku ve středních Čechách. V tom městečku byla fara, kde bydlel starý farář. K němu jsem chodil dělat ministranta. Pomáhal jsem mu na faře, okolo kostela, když bylo něco na práci. Sekat trávu, hrabat listí nebo cokoliv jiného. Ministranta jsem dělal do svých 12 let. Každý prázdniny, letní, podzimní, zimní, jarní, velikonoční a každý prodloužený víkend nebo státní svátek. Poté jsem se Bohu otočil zády. Vyčítal jsem mu, že jsem odmala v institucích. Začal jsem být tak trochu grázl. Lhal jsem, kradl jsem a nedbal na okolí. Dalo by se říct, že jsem rostl jako dříví v lese. Do rány jsem neměl daleko, až jsem tam i hodně ublížil. Pamatuju si, že jsem jednou u památného kříže vyzýval Boha, aby na mne seslal svůj hněv. Ve své píše jsem si ani neuvědomil, co říkám. O pár let později za mnou přišla sestra. Požádala mě, abych jí hlídal dceru, tedy mou neteř. Protože jsem se sestrou odmala vyrůstal v dětském domově, vždy jsme si pomáhali. Takže když za mnou přišla, že chce pohlídat dceru, aby mohla studovat, neviděl jsem v tom žádný problém. S neteří to šlo nějakou dobu. Viděla se ve mně a v celku mě i poslouchala. Jednoho dne, kdy u mě byla, řekla, že se nudí a že by chtěla, aby tam měla kamarádky. Její kamarádky jsem znal skrze jejich rodiče a tak jsem řekl, že nevidím problém, aby tam ke mně jezdili na víkend taky. Nechtěl jsem, aby má neteř byla okradená o přátelé. Tyto její kamarádky byly o pár let starší a trochu protřelejší. Když jsem zjistil, že tyto její kamarádky a děvčata, které jsem znal odmala, dávají mi neteři drogy, marihuanu a pervitin, rozčílilo mě to. Šel jsem za nimi a řekl jsem jim, že ke mně jezdit nebudou a pokud nepřestanou dávat drogy mé neteři, oznámím to na policii. Asi za půl roku od této události se u mých dveří objevila kriminální policie. Sdělila mi, že jsem obviněn ze 3 pokusů o znásilnění. Poškozené měly být právě ty 3 kamarádky mé neteři, které prodávaly drogy a který jsem pohrhl policií. Z těchto 3 pokusů jsem byl následně i odsouzen. Vím, a Bůh také, že jsem to neudělal, ale jak už to na pozemském světě bývá, lži se snadněji uvěří. Jednou na vazbě, poté, co jsem se vrátil z kaple, jsem si kleknul a ptal jsem se Boha, proč se mi to děje. Můj pohled přitahovalo okno cely. Podíval jsem se na okno a viděl jsem sluneční paprsek, jak skrze okno jde ke mně a viděl jsem, že je tam se mnou Bůh. Slyšel mé trápení, slyšel mé modlitby a jak to u Boha bývá, byl tam se mnou. 6 let jsem se soudil a 6 let jsem se modlil a mé modlitby byly vyslyšeny. Štrasburský soud mou kauzu vrátil a příští měsíc mám obnovu procesu. Vím, že Bůh naloží člověku tolik, kolik unese a někdy více. A věřím tomu, že má cesta vězně měla vyšší důvod. Ve vězení jsem pomáhal slabším a byl jsem jim oporou. Přes vlastní potíže jsem tam byl pro slabší jedince a nikdy jsem nikoho neodmítl. Uvědomil jsem si, že jsem byl ve vězení právě proto, že jsem kdysi ve své domýšlivosti vyzýval Boha, aby na mne seslal svůj hněv a pro mou drzost se tak stalo. Uvědomil jsem si, že se cítím svobodný víc než kdy předtím, právě proto, že mi Bůh dal najevo svou přítomnost. Po 5 letech ve vězení jedna z děvčat promluvila a řekla, že si vše vymysleli. Pak druhá a u třetí doufám, že se také přizná. Děkuji Bohu za tuto lekci, kterou si prošel i svatý Petr, protože mě to ucilovalo ve víře. Do vězení jsem šel ztracen a vyšel jsem nalezen. A dnes už vím, že Bůh je dobrý a že cesty Páni jsou nevyzpytatelné.